A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vladimír Hron. Jste se hned rozproudil, no, Vladimíre, že jo? Tak kde je dobrá kapela, tam se no, rozproudím lidi, vždycky. Že jo, když jsou lidi, tak to člověk vždycky... To je moje životní energie. To je něco, bez čeho nedokážu existovat, takže sláva, jste tady! Ano. Nejen vaše. Nejen vaše, Vladimíre, tak já proto mám plný pochopení. Na druhou stranu koukal jsem, že jste tak trošku si... naříkal, jak to bylo těžký, to všichni víme, to předchozí období s tím covidem. Teď se to zlepšilo, teď to zase vypadá divně, tak uvidíme, jak to bude, ale já myslím, že tak hrozný už to nebude, ne? Jako myslím s prací, že jo? No tak s prací to samozřejmě bylo všelijak, jinak já na druhou stranu říkám, že všechny věci, které se v životě stanou, tak nějakým způsobem, pokud vás to nezabije, tak by vás to mělo posílit a my jsme třeba já zjistili... Já to dopředu neví, jak to dopadne většinou. No ale my jsme zjistili třeba, že se doma nezabijem. To jste objevili až teď, jo? Až teď. No ne, tak ona druhá věc je, že lidi byli takový semknutější, peď cítili nebezpečí jaksi vně, tak se k sobě chovali trošku líp, ale tak vy jste takový spořádaný manžel, ne? Já jsem celkem klidnej, já luxuju, já vařím, takhle, tak já to... žehlím, a ty, mě to baví. No vy to popisujete jako život svobodného mládence teda. Vaříte, žehlíte. Tak s tím vařením, tomu jsem se dlouho nedostal, přiznávám. To mě vlastně o covid manželka sebrala tuhle radost, protože se rozhodla, že teda se naučí všechny jídla světa. A to bylo takový zajímavý, protože někdy je to průzkum bojem, že jo? A někdy bylo doma jako hodně zajímavě. Znáte to takový, jak sedíte u oběda a říkáte, je to výborný. No tak vy, když říkáte, znáte to, jak sedíte u oběda, už to je pro mě výjimečný okamžik, ale... Na druhou stranu koukal jsem, vy jste byl takový aktivní, vy jste pořád streamoval, že jo? My jsme zjistili, nebo já jsem zjistil, že bez muziky a bez publika nedokážu existovat. Jste se mi z toho hned pokecal. No ne, to nemůžu, já mám úplně novýho bandy od dneska, takže to, kdybych se pokecal, tak mě odvezou. Chápu. Ty šaty mají větší hodnotu než já. Já jsem vlastně zjistil, že to nejde bez toho. A tak jsme vymysleli ale takovou... Ale tam s publikem byl problém, ne? No, že vám tam píšou, no. Já vím, ale když to pak vidíte na tom displeji, nejprve telefonu, potom počítače, že píšou, že posílají takový ty tleskající dlaně, píšou i docela zajímavé věci, kolikrát napsali výborný fór, nebo si napsali o písničku, připomněli nějakou situaci, protože to byli fanoušci, kteří jezdili v těch normálních časech na koncerty, tak najednou jsem zjistil, že to publikum vlastně tam je. Já jsem se ho vizualizoval, protože jsem viděl ta jména, viděl jsem, co se tam děje a začínali jsme v ložnici, to bylo hrozně zajímavý. A já jsem manželku volepil textama, jo. To bylo taková... Jo, že vám chodila po pokoji a vy jste to... Jako... No ne, ona si stoupla na postel, já jsem jí říkal, miláčku, prosím tě, nehejbej se. Vzal jsem si papírky, na ty papírky jsem si dal lepíčky a takhle jsem si ji volepil, protože jsem nechtěl samozřejmě zpívat to, co ty lidi všechno už znají. Ano. Tak jsem si připravoval nové písničky, no jsem si ji takhle volepil a jel jsem a takhle jsem na ní koukal. Vznikla a přes ty texty dívka, jste si dal na manželku. A ty texty jsem si nalepil na ní a ona je výborný čtecí zařízení. No tak je vidět, že snese hodně, protože jednou by to šlo, a to dělal několikrát? 190krát zhruba. 190krát tam dělala čtecí zařízení? No, tak jako... A to už jste na hranici domácího násilí? Je takový malý harassment, ale jenom malinký. Já za to potom trpím v jiných oblastech, ale to bych tady nerozebíral. No to mě zajímalo. No ale vy teda, kromě toho samozřejmě, že zpíváte a moderujete, tak ještě imitujete. A jak to je s tím imitováním, že tam furt nastudováváte nový jako typy, nebo vy máte široký rejstřík těch, který imitujete, že jo? Poměrně ano, ale já jsem... No kolik jsem... je jich asi? To je nejčastější otázka všech novinářů. No. Pane Hron, kolik imitujete... Mezi novináře mě prosím vás nedávejte. A... Já vím, ale je to taková nejčastější otázka. Ono se to mění neustále, právě proto, že jsou různé pobídky, nabídky. Já nevím, kolik jich umíte, tak jako plus minus. Já nevím, 200-300 zhruba. 200-300?
Je to tak. To se nedá zapamatovat ani. Nedá. Musíte si to oprášit doma trošku, jo? Když děláte něco specifického, to znamená zavlává firma a řekne, my bychom chtěli italský večer. No. Chtěli bychom tam čelentána, chtěli bychom tam tociho, chtěli bychom tam toto kutuňa a podobně, tak si prostě dám týden v autě. Já vždycky, když jezdím po cestách, tak moje... Přijďte, no a když to máte naskoušet pro tu firmu, tak musíte jet autem, i když byste nechtěli jet. Jo. Já se to doma nenaučím. Opravdu? Já se to opravdu učím v autě. Mám teda jedno místo doma, kde se učím, a protože když byl ten koronavirus, ten moribundus šílený, tak jsem se musel učit i doma, protože jsem chtěl zpívat, jak už jsem říkal, nové písničky. Tak mám doma jeden kout. Mít, někde mít svůj kout. Že? Jitka Zelenková? Vy jste takový jukebox zároveň. To je pravda. Já jsem vlastně, někdo to dokonce už tak nazval, někde jsem vystupoval a hrozně jsme se bavili, protože jsme přijeli někam daleko od Prahy, já už nedokážu říct, kde to bylo, ale bylo to někde až na Moravě a tam bylo napsáno živý jukebox. Živý jukebox, no. Takže vy nejen, že teda umíte toho člověka napodobit, ještě musíte umět tu písničku, ještě si to musíte pamatovat, jak toho zpěváka, tak ten text, tak tu melodii toho. Ale já se učím tu postavu. Tam je ten for v tom, že mě nebaví naučit se ten hlas. To vy chcete ještě pohybově? Přesně. Jako? Protože ten for... Počkejte, jako jste teda hrozně dlouho nedělal třeba? Hrozně dlouho. Tak hodně dlouho jsem třeba nedělal Jacksona, teďkon poslední. Jacksona. No. A takhle teďko po karanténě byste byl schopný dělat Jacksona. Vzhledem k tomu, že třeba Jacksona tenhle týden bych nemohl. Vzhledem k tomu, že jsem si na fotbale šíleně zrakvil koleno, protože jsem ještě ke všemu fotbalista, tak já zkusím, jestli mi půjde moonwalk, jo, schválně. Vy si zkusíte moonwalk tady, jo? Já jsem jenom tak lehce si ho zkusím, jo. Počkej, tady na to máte blbý boty, tyhle boty no, jsou úplně, takový protiskluzový. To jsou jako nejhorší možný boty, ale zase na druhou stranu, proč to neudělat pro potěchu diváka, protože já vás miluju. No. Takže přátelé, I love you fantastic fans all around the world. I'm your Michael. Jo. Možná by to i šlo, ale s těmhle botama teda dost blbě. No. A já si teda radši... Vy si děláte ještě většího prasáčka trošku takový, jo. Ale zase je to takový trošku i pro děti zároveň. Pozor, to byste se divil. To byste se divil tenhle ten No to on nedělal pohyb. Tohle. Jo. Nedělal. No jasně. To dělal. No jasně, vy se to asi málo díváte na televizi. No možná vy ho tak děláte, ale on to nedělal. Ale dělal. On tohle dělal? No jasně. On v životě neviděl. Že já dal... ho viděl. To přijde jak z takového dětského divadla trošku. Kašpárek. Musíte vejš tím hlasem. Jo. Ještě vejš. Už je to trošku... Ale já to nehodlám převzít tohleto výjimečně. Ne, a dobře, tak to je Jackson, to jste nedělal dlouho, ale třeba Oldřich Nový. Tedy promiňte, ale o takových věcech se ve společnosti nehovoří. No to je krásný. No, to je Oldřich Nový, mimochodem, o Oldřichu Novém se traduje spousta nádherných historek, jedna naprosto úžasná. On své kolegy v Karlínském divadle, v operetě, kde zpíval, často vyváděl takovými zvláštními anglickými historkami. On se tak jako zadíval do dály a začal vyprávět. A všichni to začali hltat. A on jednou takhle seděl a tedy pouze přenáším tu historku do současnosti. Tedy pánové, to divadlo stichlo všichni. Ano, mistře. Včera jsem šel po refíži u Národního divadla. Tam naproti kavárně Slavie přede mnou šla dáma v takovém nádherném norkovém kožichu a ztratila kapesníček. Tak si říkám, co mi velí čest gentlemana, pochopitelně jsem ho sebral, volá, madam, ztratila jste kapesníček. Ona se na mě tak otočila a říká, ach, mistře, asi mě poznala. A tak jsem k ní kráčel a ještě než jsem jí ho předal, říkám, madam, promiňte mi takovou malou impertinentní otázku. Ten nádherný krajkový kapesníček jistě radši pocházet z Benátek, vidíte. Ach, ano, mistře, jak jste to poznal? Podle holubu, madam. Oldřich Nový. No ale umíte to výborně. Já to obdivuji, jakože tak začnete a rovnou jste nový. To je... No ne, ale tak... Umím být i starý někdy. No a je někdo, s kým jako jste měl lopotu, nebo s kým to bylo těžký? Protože takhle to vypadá, že koho si zamanete, toho napodobíte. Nebo že jste to musel vzdát, že jste si řekl, to nedám. To se přiznám, že se mi ještě nestalo. Ne no. Proto, že bych byl tak šikovný, ale možná proto, že jsem ještě nedostal takový úkol.
A já se zaměřuju na muziku, takže já imituju většinou hudební interprety. Ty komediální, to mi spíš zbylo z dětství, protože na to, jsme jako kluci na Luďka Sobotu jsme balili holky, že? Yes, Lešino, vy máte zmrzlinu, já bych v takovýhle horku zmrzlinu, tak dám hned každému líznout, nedala byste mě. A vždycky natáhla ruku, vždycky natáhla ruku. To hrozně to fungovalo, nebo je, když šla, potkal jsem slečnu s krásným pejskem, měla takovou velikou dobu a říkám, je, pejsek a kočička, to by měl pan Čapek radost, víte. A fakt to fungovalo. Bylo no to funguje, no to funguje i na mě. Já jsem se naučil strucu. Já jsem to vůbec, za prvé třeba hudební imitace, to znamená zpívané imitace, samozřejmě Karel Gott nebo ty ostatní. Pozor, měli bychom říct, my tady nespíváme kvůli covidu živě, protože chceme jak si šířit nákazu, ale s panem Ronem jsme přetočili písničku, takže se jí jaksi v pořadu dočkáte, tady ne. Což mě teda hrozně štve. Ano, to nás mrzí, ale ona ta nákaza přispěvuje daleko silnější prej. A já to zároveň využívám k tomu, abych si to vyřídil s těma zpěváčkama. On o mě čet, že jsem pozitivní celý život a háže mě to takhle. Ne, teď jsme pozitivní všichni už, teď už je to jedno. Ale ne, takže a tam to bude vlastně, že budete zpívat Mercuryho, že jo? Ano, v tom Bohemian Rhapsody. No, tak to... Mama! Se vás nespívejte kvůli tý nákladu. Já se omlouvám, už to máte všichni. No, oni říkají, že to je 170krát silnější, než když mluvíte. Jo. No, takže to, co jste teď provedl, nevím. Odhaduju 8-10 lidí, hele, no. Oni se ozvou, to uvidí. Já jsem se před pořadem testoval, jsem dobrý. Vladimír Hron. To je síla. Neperlivá.